Novinky v aplikaci AutoCAD 2021. Prvním vylepšením je zjednodušený rychlý režim u funkcí oříznout a prodloužit. Ve výchozím nastavení vybírá všechny potenciální hranice pro příkaz ořež a prodluž. Odpadá tak nutnost nejprve vybrat hranice a vy jednoduše vybíráte objekty, které chcete oříznout nebo prodloužit. Objekty, které není možné oříznout, jsou nově místo toho odstraněny. Pokud jste však zastánci předchozího způsobu zadání, nezoufejte. Standardní režim lze i nadále používat. Další novinkou je příkaz přeruš v bodě, který rozdělí úsečku, oblouk nebo otevřenou křivku na dva objekty v zadaném bodě. Ti z vás, kteří tuto funkci používají, ví, že doposud se vždy spouštěla samostatně. Díky vlastnímu novému příkazu ji nyní můžete po prvním spuštění z pásu karet opakovat stisknutím klávesy Enter. Možnost rychlého měření se v AutoCADu objevila už minulý rok a letos se dočkala vylepšení ve formě rychlého měření plochy a obvodu v prostoru uzavřeném geometrickými objekty. Kliknutím do uzavřené oblasti ji zvýrazníte zeleně a zobrazíte vypočítané hodnoty v příkazovém okně a v dynamickém popisku. Chcete-li vybranou oblast vymazat, jednoduše přesuňte myš o malou vzdálenost. Novým typem objektu je od této verze revizní obláček. Na místu objektu křivka se nyní v paletě vlastností zobrazuje jako R obláček. Následující novinky se vztahují k používání cloudových služeb. Nově lze v této oblasti využít také Dropbox, Box, OneDrive a Google Drive. Máte-li výkres uložený na cloudu, využijete novou funkci Historie DVG. Během práce se totiž vytváří další verze souboru, které můžete porovnat s aktuální verzí. Na paletě je historie jednotlivých verzí, které lze filtrovat podle času vzniku, uživatele nebo data. Vlastní porovnání dřívější a aktuální verze provedu kliknutím v seznamu. Změny jsou označeny revizním obláčkem a barevně odlišeny. Můžeme také filtrovat v zobrazení. Vypnout geometrii, u které není provedena změna, geometrii, která v aktuálním výkrese není, nebo geometrii, která je pouze v aktuálním výkrese. Objekty je možné mezi verzemi importovat, snadno tak získáte tu správnou kombinaci z různých verzí jednoho souboru. Porovnávání souborů se nyní provádí také u externích referencí. Po uložení pozměněného referenčního výkresu jsem na tuto skutečnost upozorněna zprávou. Při zaškrtnutí možnosti porovnat změny a načtení reference jsou veškeré změny zvýrazněny pomocí revizních obláčků. Tyto změny můžeme porovnat také zpětně na paletě externích referencí. Výkres uložený na cloudu je dostupný i z webového prohlížeče na adrese web.autocad.com. Po přihlášení k vašemu účtu vidíte dostupné úložiště a výkresy. Uživatelské rozhraní je oproti AutoCADu zjednodušeno, nabízí však dostatek funkcí pro základní práci. Můžeme nadále pracovat s externími referencemi nebo bloky. Novinkou je možnost knihovny bloků a poslední použité bloky synchronizovat přes cloudové úložiště. Díky tomu k nim získáte pohodlný přístup z libovolného zařízení pomocí webové aplikace nebo rovnou z AutoCADu. Vybranou definici bloku odtud můžeme vložit do aktuálního výkresu. Pomocí rozevíracího menu pak vybíráme mezi různými knihovnami. Na uložený výkres se podívejme zpět do AutoCADu. V historii DVG se objevila poslední uložená verze z webové aplikace. Při porovnání s předchozí verzí vidíme, že přibyl vložený blok a naopak reference s pracovními stoly byla vypnuta.